A je to. A jak se slyšíme? Holky vzadu, holky vzadu. Holky dobrý. Takže dobrý podvečer, vítáme vás na Vroucně a ne Izmy. Asi víte koho. Moc děkuju, že jste přišli. Jak jsem říkala, že jste našli cestu sem do Kina Sokol. Jste skvělí. Mám velkou radost a moc jste mě potěšili. Protože pro mě tenhle podvečer je taková ohromná, velká premiéra úplně něčeho nového, co ode mě neboli od té Evy Hrubé, že neznáte. A přiznám, že jsem byla nervózní hodně dlouho, teď už to ze mě spadlo, protože tady jste. Takže super, rozjedeme to. Vítám a musím to říct, nemám ráda tyhle děkovačky a uvítávačky a takovýhle, ale vítám ředitele, se chytá za hlavu, Ladislava Langra, děkuju moc. A vlastně celý nápad, ano, to chce potlesk, protože celý nápad udělat mi výstavu tady v kině vzešel z Městského kulturního střediska. Nemusela jsem se doprošovat, nemusela jsem chodit, podívejte se, jak jsem skvělá malíška. Přišli sami a umožnili mi to, za to moc děkuju. Tak a teďko, a to musím říct, a mám tady svého bratra, pana Václava Hrubého, asi ho všichni znáte, je to bývalý generální ředitel zámku Štiřín. Asi víte, co se děje dneska kolem Štiřína, jak to tam vypadá, je to ohromný bojovník, velice si ho ctím, vážím, a to, že přijel dneska sem a je tady s náma, tak využijte toho, protože si s ním můžete popovídat a vidíte ho na vlastní oči. Je to člověk, vizionář, který měl velkou vizi a dotáhl to až tam, kam to dotáhl, nebýt této vlády a tohoto světa, v kterém žijem, který to zase všechno dávají dolů. Bracho, vážím si tě a moc děkuju, že seš. Tak a vážím si vás, abyste neřekli, že jenom VIP, že? Mám tady Pavla Klisperu, svého dlouholetého spolupracovníka, který to bude celé moderovat, protože nejsem narcis a nerada mluvím o sobě, tak ať to odnese někdo jiný. Vítám tady Pavla Urbana, jsme dlouholetí přátelé, který mi pomohl, aby vůbec tato výstava také mohla vzniknout. Já ti za to děkuju, že jsi mi přispěl. A to je prostě Pavel, je skvělý, koukejte se, jak žije a dokáže žít a přejde sem skladna a je tady, to je pecka. Takže teďko vzkáz někam do éteru pro ty nimbusky, kteří sedí doma u počítačů a u televizí a zapomněli, že tu máme kino, že? Tak, a moje spolupracovnice Lída Žembery, přátelé. Lída Žembery bude zpívat, je to prostě holka, s kterou dělám 38-36 let, to stejný jako s Pavlem a zase jsme tady na tomhle pódiu pro vás. Lída zaspívá a bude následovat poetické soaré, jak jinak. Víte, že píšu poezii, takže do vás něco nasypu, jen tak lehce, nebojte se, bude to takový krátký, ale dělám to jenom z těchto důvodů. Možná, že se potom zeptáte, proč ty obrazy nemají názvy, a je to z tohoto prostého a jednoduchého myšlenkového mého pochodu, já jich mám hodně v hlavě občas, báseň nazvu, protože název básně je určující, ale tyto obrazy, v kterých si můžete najít každý svůj příběh, každý, budete vidět každý něco jiného, by název, ten obraz, pokazil, zastínil, rozmazal, zamazal, je to na vaši fantazii, je tam mnoho izmů, protože tam není ani surrealismus, ani realismus, ani impresionismus, ani kubismus, ani expresionismus, anebo možná ano, protože všechno souvisí se vším. A proto to nemá název. Protože v poezii je název určující a u obrazu by byl zavádějící. A to já nechci. Tak já si myslím, že už jsem mluvila dlouho a já poprosím Lídu, aby spustila tu nejlepší píseň Blues
života. Lido, je to tvoje. Každý má své blues života. Má moja, má žoty, mají oni, máte ho vy. Poslouchejte, poslouchejte. Soané. Ta něha. Ta něha rozechvělá krása slov. Ta něha, co nečeká na doslov. Ta něha vzkříšená ze zapomenuté touhy. Ta něha, co zdobí kotníky perličkami vody, ta něha, rozstavené okovy. Ta něha, srdce vkrášlené do touhy. Umět tak malovat slova, jak obrazy. Vracím se, vracím do dětství. Kočárek a kůň houpací vprostřed prastaré kuchyně, dečky škrobené na stole, vracím se do dětství. Tesklivě. Medvíci v zástěrách, spí v postýlce, cítím vůni pudru, mazlím se v představách, slova jak obrazy. Vracím se do dětství. A mrkací panence čašu nylonové vlasy. Vracím se a myslím na louku, kde dávali jsme si uslintané pusy s bráchou a na padlém stožáru potěžkávali rovnováhu štěstí. Vracím do dětství. Umět tak malovat slova jak obrazy. Co oni po dřevě, kde jsme si hrávali dřevoně na kládách, na schovku. Já, holka,
v teplákách na gumu, jediná holka v bandě kluků. Voněli jsme po dřevu a pastelkama. A chleba se sádlem byl zapomenutý na chodníku a z otevřeného okna blízko železnice slyším hlas: Evinko, Evinko, domů, Vašku, domů. Po kapsách bylene a třísky a v prstech zadřený čas. Vracím se do dětství. Ve víře, že celé nebe slyší můj hlas. Maluji obrazy. Maluji snář. Proletl hloubek mezi mraky. Zaleskl se jak slza, co slétla zraz. Umět tak malovat slova jak obrazy. Vracím do dětství. Vrátí čas, chtěla bych vrátit čas. Oh yeah. Vrátí čas, aby nás spojil zas. La la la, di di da da da, di da da. Na tvou fotku hledím a už jen v duchu tě hladím. Přátelí, teď s nudou ráda vzpomínám na ty chvíle s tebou. Vrátit čas, chtěla bych vrátit čas. Oh yeah. Vrátit čas, aby nás spojil zas. Ta-da-da, ti-da-da-da-da, ti-da-da-da, ta-da, ti-di-da, ti-di-da-da-da, ta-di-di-di, ha. Čas je tolik, ale tolik radostí a tak málo čtyř lístků. A přesto štěstí si máčí v řece nohy. Podobné slunci na okraji břehu, kde se vyhřívá. A cáká vesele nohama do vody. Podobá se nám všem, když jsme ještě netušili, že žití nosí i smutek, i slzy, a cokoliv, a abychom poté uchopili všechny odlesky hvězd. Byli jsme malí a rozesmátí, šťastní ve svých hrách na život. Děti pravdomluvné a bez přetvářky. A je tolik, čtyř lístků v trávě schovaných. Jako by chtěli říct, vždyť stačí o nás vědět. Vždyť stačí o nás vědět. A my občas zapomene se mé sednout si blízko. Občas zapomeneme sednout si blízko jejich blízkosti pro pocit, že jsou v nás, i když nenalezené. Je tolik radosti a tak.
tak málo. Čtyřistku. Zírá tam, někam, do všech tajných koutů, lesa, kterém se producírují ptáci, štěbetají podobně co lidé mezi prvním a druhým jednáním v divadle, které je tak silné a emotivní, že zmizely všechny otazníky. O čem to je? Co to je? Proč to je? O čem to je? Co to je? Já v domu? Co to je? Co to bylo? Co to je? Vím to, protože kdesi uprostřed barevný portrét mluví beze slov. V plastické, panoramatické skice budoucího a oni lidé štěbetají. Podobně co papouškové o kedlubnové polívce, o plněných paprikách, o jitrnicích. Jen já mlčím o vůně, která je v lese, na poli, v obchodě, v kině i ve vaně. A stejná, vždycky stejná a vroucí jako naše rty. Dvě lodičky, propojené, protože když jsi tu se mnou, můj krásný obraze, co voníš parfémem z flakonu dějepravy, o všech obrazárnách, v kterých zúčí místo potoků vymačkané barvy olejů, kterými se potíráme blízko vrcholu, a blaženost pro malíře lásky nám otevře ústa do výkřiku, než tympány tup s bělovou vystříknou
do něžného prostoru vetokruhu bytí. Tak mlčím a vdechuji, protože když jsi tu, můj krásný obraze, jsem milovaná mezi prvním a druhým jednáním, kdy vstřebává se vroucnost z apatií do siluet žen, jež prstem rozmazávám k torzu muže, oné pozůstalosti mladých, nespálených úvozů, kde dotýkání se špičkami jazyků stvořilo zář, ten kýč mezi příjemně nostalgickou šedorůžovou oblohou dotkne se mě, můj obraze, miláčku, jsem nahá až na plátno mé zatracené duše. Každý má své blues, každý má své blues, života. Každý má své blues, každý má své blues, života. Mámo, já máš o ty, majo, oni má. Tak poslouchejte moje blues. Teď budu vám zpívat svoje blues. Děkujeme a Pavel Krčpera, já se asi zhoučím, že ne, Pavle, to na tobě prostě nebudu tak ohně vůbec, nebo budu muset odejít. A je to Pavlovo, přátelé, pojďme na to. Já jsem kousek četla, je to strašný. Přátelé drazí, milá Evo, teď mi to všechno došlo. Protože jak do tohohle nádherně rozjetýho vlaku teďkon šlápnout, jak ho přibrzdit, jak vlastně uklidnit tu emoci, to nemám napsaný, to ještě teď pořád říkám ze své hlavy. A já jsem dneska dopoledne seděl u počítače a napsal jsem otevřený dopis Evě, protože mi přišlo nepatřičné nějakým patrně úvodním slovem zahájit tuto vernisáž. Takže začal jsem počítačem, spoustu těch věcí, co jsem já chtěl říct, tak Eva už řekla samozřejmě v těch úvodních slovech. Řekla o tom, že budu moderátorem tohoto večera. Nebudu, dámy a pánové, protože
Já jsem tady jakýmsi zapisovatelem historie, která nás dva společně potkala. Já už bych to měl začít pomalu číst, protože už začínám zase tady z té své hlavy vytahovat myšlenky. Tak tady začínám. Milá Evo. Milá Evo. To, že život není koncert na přání posluchačů, si za léta, co se pohybuješ po zemi pěšky, na kánoji, autem a na kole, dávno zjistila. Evi, prosím tě, bude to trvat 9 minut 42 sekundy, takže si klidně můžeš sednout. Vydržíte to, prosím vás, vidíte. Tak, dovolím si tady tvrdit, že jsme všichni, co jsme tady, pochopili, že jsme si to sem nepřišli užít, myslím ten život. Nýbrž naskočit na hodně, ale opravdu hodně vytuněný trenažér a že je zkrátka na každém z nás, jak dlouho se na něm udržíme, jak vydržíme a jak se zhostíme zkoušky jménem život. Jen skromně doplním o moje životní heslo. Jen dobře trénovaný organismus může podávat dobré výsledky. Rozuměli jsme si. Myslím, že to heslo vypatří spíš k tvé životní filozofii. Za těch 43 let, co se známe, dobré výsledky opravdu umíš podávat. Víš, kdy jsme se potkali poprvé? Na jevišti divadelního sálu Domu kultury automobilových závodů Národního podniku v Mladé Boleslavi na prezentaci mladých středočeských autorů, které proběhlo na jaře roku 1980. Na stejném místě jsme se už jako vyladěná dvojka setkali o rok později, dne 8.6.1981. To mám paměť, co? Ten den jsem totiž maturoval dopoledne. No a místo, abych jel odpoledne chlastat se svými spolužáky do nejlepší vyhlášené liberecké opilecké hospody Šavlovna, tak jsem sedl do vlaku a odjel jsem do Mladé Boleslavy a vrátil se na místo činu, protože právě tam jsme odpoledne měli náš první společný poetický večer ve společnosti neméně zajímavých pražských folkových kapel. Je pravda, že ty jsi už měla v knihovničce sborník poezie jen jednou punej prv. Básně ti vycházely snad ve všech tehdejších magazínech, novinách a četly se v rozhlase. Asi málo kdo věděl, že jsi bývalá vrcholová sportovkyně a že jsi se kvůli vážné nemoci musela vzdát své kariéry a velké lásky ke kajaku. Přesto je kajak společně s vodou a mořem tvou velkou láskou a že stále trénuješ, plaveš a pádlem ukrajuješ vlny na pravidelných cestách plavby. To ví asi každý nimburák, který občas chodí po mostě a vidí tě, jak jedeš. Já jen v rychlosti projdu události, které ovlivnily tvůj život. Literární akademie. Bohumil Hrabal, konzervatoř a celá plejáda vynikajících herců a režisérů, 15 básnických sbírek, Svaz československých spisovatelů, úspěchy v literárních soutěžích, lektorská práce, vedení klubu mladých, členství v divadelním souboru Hálek a autorské divadlo Evy Hrubé ADH. Jak si pod čarou říkala ADH holku, teď už jedeme my. A teď taky o mně. S tvými autorskými představeními jsme projeli celou Českou republiku od Chebu až po Valašské Meziříčí. Sbírali jsme jedno ocenění za druhým. Na celostátní klubové tvorbě v Olomouci jsme natrhli frak s tvým hodinovým dramaticko-poetickým pojetím otázky o smyslu života v tehdejší společnosti. Jmenovalo se to Proč? Vrátím se k tomu natrhnutí. Natrhli jsme frak pražské damu. Nějací neznámí studentíci, Bára Hrzánová, Martin Dejdar, s blázincem ve třetím poschodí, kde jim je dnes konec, dámy a pánové, že? Hráli jsme v pražských divadlech v Řeznické, v Rubínu, ve vyhlášeném klubu Bílého koníčka na Staroměstském náměstí. Byli jsme členy poetické kavárny Viola.
Vlastimil Venclík pro nás začal psát hru Hašlerovi. A divadelní kritici o tobě psali. Její výpověď je osobní. Je hluboká, silná. Je obrovská a statečná. Vzácnej talent ta hrubá je. Říká to otevřeně, srozumitelně a kvalitním textem. Místy pravdivý a hořký sarkazmus, ale součit je posilující víra v život. Talent je třeba pěstovat, rozvíjet, orientovat a chránit. Bránit. Jenže to nechtěli a neslyšeli v Nymburce. Zakazovali nám hrát. Pro Nymburci byla nebezpečná, ale bojovnice, každým coulem. No a pak se naše cesty rozešly. Mě lákal velký svět médií a ty stáhla tu úplně plnou naloženou káru poezie a divadlem a pendlovala s mezi Nymburkem a Prahou. A pak tě na dlouhá léta zastavila nemoc člověka nejbližšího, tvé mámy. Každý jiný by to vzdal, ale ty na vozíček plný poezie naložila ještě maminku a tlačila si dál. Ať je slibná filmová kariéra, ať je společenský živote, ať je há. Jen málo lidí by z toho trenažéru života nespadlo. Jen málo lidí by vyvázlo bez zranění. Ale ty jsi jela, jedeš dál a řada tvých vrstevníků listuje letáky supermarketů se slevami a mačká knoflíky televizního ovladače a převaluje se na gauči svého bytu z jedné strany na druhou a je to samé au a uch a je a bolí a svrbí a pálí. Máš svůj pořad v Nymburském rádiu a jezdíš po klubech se svojí poezií. A já to otočím. A svojí poezií hudebně povyšuje hlas a kytara Lídy Žembery. A já už jsem si myslel, že není nic, co by mě mohlo překvapit. Tvůj vztah k výtvarnému umění trvá od mládí. Od 14 let maluješ a fotografuješ. Máš talent a cit pro barvy. Tvé buzení po životě a nových technikách tvůrčí práce ti do cesty přinesly digital art, která technika, fotografie a malování spojila v jedno. Pro generaci mladých, tedy generaci Generation Net, normální věc, kterou sice zvládnou, ale chybí jim obsah sdělení. Zkrátka nemají ještě co říct, protože jsou mladí. Tak proč se nevěnovat něčemu jednoduššímu, třeba sedět na gauči, jako řada tvých vrstevníků, pro které je naopak počítač a chytrý telefon a digitální tvorba něco zcela nepochopitelného, něco přece pro mladé. Začervaný kruh, nemyslíš? V jejich očích jsi pro ně nejspíš blázen. Milá Evo, je jedna věc, kterou na tobě obdivuji. A asi úplně nejvíc. To je tvůj letitý vztah k technice. Tím jsi mě vždycky strašně štvala. K dávnému talentu pojmout divadelní kus jako jeden celek. Napsat obsah, namixovat hudbu, vytvořit scénografii a odprezentovat vše, jako by to byla hra. Dnes předbíháš mladé a hraješ si s novými technologiemi jako s pádly kajaku. Ukrajuješ vlny na obrazovce mobilního telefonu a tvoříš. Sama víš, že pokud ovládneš novou digitální techniku, můžeš být mistrem oboru, ale pokud nemáš druhým co sdělit, je všechno zbytečné. Proto před nás dnes předstupuješ a představuješ se v tvé nové umělecké disciplíně. Dámy a pánové, v digitálních dílech, která k vám zhlíží ze stěny, najdete Evu a její život. V jejím uměleckém pojetí najdete vše, co jsem se vám
tedy v těch 9 minutách a 42 sekundách, snažil svou krkolomnou slovní ekvilibristikou o Evě říci. Výtvarné umění totiž nepotřebuje slov. A proto mě na závěr zbývá říci, že považuji výstavu Vroucně a neb Izmy Evy Hrubé za zahájenou. Děkuji. Děkuji, jste velmi laskaví, Já mám 2,5 dioptrie a jako trošku seniorní senior jsem si vzal brýle, které mají 1,5 dioptrie, tak proto se omlouvám, protože já jsem na ten text skoro neviděl. Ale dobré co. Eva říkala, že nebudu moderovat, ale utrhl jsem si ten mikrofon právě proto, protože teď bych se chtěl vrátit ke své původní profesi. Protože mojí prací redaktora a novináře bylo často se ptát nebo točit reportáže. A Evi, já možná ještě můžu to takhle pomoct sbírat. Já možná teď na, nebo ještě předtím, než si naši hosté půjdou prohlédnout tvá díla zblízka, pojď ještě tady trošku rozvineme dialog na téma, jak se pracuje s novými technologiemi. Jak vůbec tě přišlo na mysl, protože každý, dámy a pánové, když se podíváte na ty obrazy, tak asi, a dáte mi zapravdu, nemáte pochyby o tom, že se nejedná o klasicky namalovaný obraz. Vypadají tak, vidíte. Mě to tady na tom samém začátku taky zmátlo, protože jsem říkal Evi, to je neuvěřitelný. Vy, jak přistupuješ na začátku práce k tomu čistému displeji počítače nebo telefonu? Povídej. Já nevím, já pořád mám pochybnosti, když to vidím, jestli to opravdu stojí za to, aby se na to vy, diváci, to sledovali. Ale tak jsem tady slyšel, a mně se líbí tohle, tohle bych si asi koupil, tohle bych chtěl. Takže asi jo. Prostě dělám to na mobilu, no. Nemám, už jsem starý důchodce, že jo, takže prostě už nemám tu takovou techniku, ani nemám ty velký počítače, takže mám několik aplikací, které jsou taky nejlevnější, protože nemám na ty za 20 tisíc pro profesionály, kdybych měla, možná by to vypadalo ještě líp, ale mě to baví, protože v hlavě se mi stále rodí něco nového a něco mě napadá, takže jsem takový šílenec, kterého tady potkáváte s mobilem a fotí cokoliv, kdekoliv, kamínky, zem, obličeje, Ježišmarja, tamhle na ty, vidíte to, tam je obličej, že jo, tak si to hnedka vyfotím a mám materiál, který potom používám, to je takový sandwich nebo montáž, to jsou třeba ty dveře nebo ten stůl na ulici, to jsou vlastně reálné fotografie, které nafotím, a ty potom vkládám a montuju do sebe, potom to převedu do další aplikace a levou rukou, přátelé, i když jsem pravák, levou rukou rozmazávám, zapouštím barvy a dolaďuju a vymýšlím. Nejnádhernější na tom je, že si vždycky vymyslím, tak já teďko namaluju květinu, to mají ženy rády, že to je jako jednoduchý, to je jako, to je samo, je ono bedlajs. Ona z toho, žádná květina nevznikne a ona z toho vznikne třeba tady ty dvě ženy, že jo, stáří a mládí. Původně to měla být kytka, obyčejná. A najednou se mi pod těma rukama, pod tím prstem se tvořilo úplně něco jiného. A pak, když to vylezlo, říkám, jo, tak dobrý, ještě nevím, jak to pojmenuju, že? Tak nepojmenovávám pro jistotu. No a je to tak, buď pracujete s fotografií, kterou jste si někde vyfotil, svou vlastní, nekrást, prosím, cizé fotografie, to také vydávám. A tu použiju, ale ve většině případů, jako když vidíte tyhle ty klasicky malované věci, tamhle ten anděl a tohle stav, ne ten Nymburk, že jo, tak to opravdu je na mém displeji plátno, bílá. Někdo to vymyslel, někdo to dobře vymyslel, že můžete si použít jako malbu a vybrat si barvy a teď to tam mazat a rozmazávat tak dlouho, až vám z toho něco vznikne. Říkám si, kdybych byla mladá,
tak bych měla ráda doma stojan a plátno, ale určitě bych nemalovala štětcem, ale levou rukou a mazala to prstama. A věřím, že by z toho vzniklo to samé, akorát by to bylo opravdu na plátně. Vonělo by to olejem a tím vším. Ale když si přičichněte, my jsme to tiskli ve fotoslužbě, Petr Tichý, když mi to dělal, já jsem tomu chodila a říkám, že šmará, to voní normálně barvama, tam je terpentin, to všecko cítím. On tak se říkal, tady asi blázen, to tam není, že jo? Já jsem to cítila. Takže možná proto to vypadá jako obrazy, já nevím. Vypadá to jako obrazy, jsou to obrazy. Je na tobě hrozně krásný, jak jsi skromná, jak vlastně o sobě celý život pochybuješ a to je možná taky ten správný pohon k tomu jít neustále dopředu a nekončit a pořád začínat. Já bych ti chtěl říct, a řekli jsme si to naposledy u kávy, kdy jsme spolu seděli a ty jsi zase pochybovala. Já jsem vyprávěl o Robertu Vanovi, já jsem udělal jednu vernisáž v Praze a bavili jsme se o fotografiích a o jeho technice a taky člověk, který je stále nespokojený. A bavili jsme se o nových technologiích a on vůbec nepochyboval při otázce, jak se dívá na fotografování mobilním telefonem, tak vůbec mu to nepřišlo divné a naopak on teď pořádá kurzy, celodenní kurzy, kdy učí zájemce o fotografii právě fotoaparátem z chytrého telefonu. No a já si myslím, že kdyby tady dnes byl a viděl tvoje práce, tak by si... Nevím. Velice si ho vážím, protože umí a nemůžu až tak k tomu docílit. Někdo mi třeba říká, kopíruješ Salvatora Daliho? Říkám, nekopíruji. Možná máme něco v duši společného, ale nikdy se nesnažím dělat plagiátorství, nikdy se nesnažím dělat něco, co udělal někdo druhý. Žijeme na sociálních sítích a vidíme to tam mockrát. Kopie. Mě jde vždycky o to, aby to byl jenom můj nápad, moje myšlenka, můj svět okolo mě a můj vnitřní svět. A pokud se mi stane, že tam něco dám a řeknu, že ježišmarja, to je fakt podobný tomu Dalimu, to já nemůžu. A nebo když píšu báseň a dám tam souvětí a teď se mi vybaví spousta písniček, které mám naposlouchaný, nebo knihy, a říkám, ale to napsala Aneta Langerová, to řekl tenhle, to napsal ten, to nemůžu, já to musím změnit. Já přece nekopíruji, já jsem já a já chci dělat já. Je to o poctivosti, o velké poctivosti, o tom duševním potenciálu, o tomhle tom všem. Inspirace, já to slovo nemám ráda, protože lidi nepochopili, co je inspirace. Všechno je dneska inspirativní, i tato kavárna je inspirativní, každý večer je inspirativní, ale pro Boha, miláčkové, moji zlatí, děkuju, že jste tady, já vás mám ráda za to, že jste přišli, ale prosím vás, nenechávejte se inspirovat, to je úplná blbost. Nic vás nemůže inspirovat, vy mu to jenom ukradnete, protože inspirace přichází někde odtamtud. To je ve mně, to je múza. Ale nic nemůže být inspirativní. Někdo vám bude vypravovat o tom, že hele, já to fotím takhle musíš udělat stíny, jak je tohle, nebo tahle vůně, to je super, tak a ty to začneš používat a to dostal, ty si nevymyslíš svou vlastní. Nenechávejte se inspirovat. Vy to nepotřebujete, všichni máme svoje myšlenky, svoje emoce, které můžeme sami jakýmkoliv způsobem zvýtvarnit, nebo sepsat, bo já nevím co. Takže inspiraci ne, počkejte na to, až to přijde. Až přijde ten muzák, nebo ta muza, jo? Hele, nedáme hudbu náhodou. Tak já si myslím, že tam je učestně. Prosím, ještě dámy a pánové, jenom takhle odložím mikrofon, protože vlastně to je improvizace neuvěřitelná. Vidíš tamhle? Vidíš to tady dole? Jsou nádherné květiny, ano. Hezky kvůli tu. Dámy a pánové, já tady udělám malé reklamní okénko, protože my u nás v Roždělovicích máme jedno nádherné květinářství. Tady se Jana Konvalinka, majitelka. Vy jste majitelka? No nádhera, děkujeme. Za Janou se sjíždí lidé ze širokého, dalekého okolí a jezdí tam opravdu lidi z Prahy, chalupáři a dělá svatby a všechno, tak kdyby náhodou chtěli opravdu pěknou pitku, tak milá Evo,
protože ty už si pozvala tady všichni. A já teďko vím, proč je přínos ty kytky, abys tady musel dělat reklamu, že? No, dobře, jako nevím, jestli to jako přijmu, že? Ne, jsou osíně zaplacené. Děkuji moc za pozornost. Děkuji. Lído, tady jsem. Děkujeme moc, Renáda. Děkuji. Můj kolega, dlouholetý spolupracovník, pak jsme se od sebe odtrhli, každý šel za svým životem a jsme tady zpátky. Já si myslím, že Eva Hrubá a Pavel Krispera, to je dvojka, kterou jste znávali, protože jste tady blízko mému věku, jste mladší teda, jako jste mladší, o hodně mladší. Tak nás zase poznávejte, protože on ke mně chodí do rádia a co, my jsme si řekli, že spolu něco uděláme, no. Tak tohle bylo to první, jestli se vám to líbilo. Pojďme se vrátit zpátky do času. My tři, ano, jako jasně, neboj, to bych jako na tebe, ale ty jsi přišla později, že jo? Takže my tři jsme taková trojka, takže, že jo, pane řediteli, něco uděláme, co? Já bych hlavně nerad tě inspiroval. O tebe ráda. Tak dáme píseň, co Lido? Já mám dát píseň. Dáme píseň, Pavle, tak... pak je to tvoje. A já moc děkuju, Pavel mě dojal, já taková nejsem, on si to všechno já vymyslel. Já jsem taky plakala. Všechno si to vymyslel. Nevymyslel, já si to pamatuju. Živo, brácho. Tak, Lido, jde na to. A co takhle píšu ti dopisy slzama na polštář, takový ty moje, nebo Evo, já tě velmi lúbím. To jsou takový ty písně, které zněly vždycky po naší premiéře a dneska je to premiéra. Takže pojďme se vrátit tam, jak to bylo pěkný. Lída Žembery. Nevím, jak ti to mám říct, že tě mám ráda. Neumím to naznačit, že beru tě víc než za kamaráda. Píšu ti dopisy, slzama na pouštách. Já do toho skočím, zastav, když mě bylo nejhůř, když jsem byla úplně, promiňte, v prdeli, to jinak říct nemůžu, tak jsem napsala Lídě, prosím tě, Lído, píšu ti dopisy. A ona mi to zpívala do telefonu. Musela jsem. To je prostě úžasný. A se mnou ta píseň jde celý život. Takže až do konce, jo, jasný? Píšu ti dopisy, slzama na poštách. Sní o tom, že snad jednou řekneš, že rád mě máš. Ve třídě všichni se mi posmívají, že jsem hloupá, mi říkají. Kdyby jsi o mě opravdu stál, tak už dávno bys to najevo dal. Píšu ti dopisy, slzama na poštách. Sním o tom, že snad jednou řekneš, že rád mě máš. Píšu ti dopisy, slzama na poštách. Thank you.
já ťa veľmi ľúbim. Vracíme ty váš vzpomínky, já mám taky teda vzpomínky příšerný. Jsem musela zpívat tady tu písničku po představení, kdy Eva zapíjela představení, jakože na zdraví, a ráno jsem musela schánět cibuli. A to už je strašně dlouho. To už je hrozně dlouho. Do dneška jsem to nepochopila, ale první, co bylo, Lído, sežen cibuli. Chleba se sádlem a cibulí. Jo, byli 3 hodiny ráno, my jsme, to, jsme byli na nějakém soustředění a tam jsme hráli v Český Třebový. A já byla úplně mrtvá, že? A Lída šla po všech domech, po okolí normálně. Sehrala jsem. A sehrala, spudila lidi a říkala mě, tam umírá kamarádka, potřebuje chleba, sádlo a cibuli. A přinesla mi to a zachránila mě a druhé, jsme mohli zase hrát, že? Jo, tak to jsem byla mladá, to jsme se ještě užívali. No tak, mě to jsme bylo, teda na to a sebe prásky. Mě bylo 19. No. Tak je to tvoje. Miláčko, já si myslím, že byste se mohli jít občerstvit. Jo, a přitom se u toho bude hrát. Když si vezmeme mikrofony, my vám u toho můžeme povídat, že... A vzhledem k tomu, že teda jsou 1, 2, 3, 4, 5, jich je ve velikosti 40x60, tak tam je cena, už jste to asi viděli, 2,5. Říkali, že to je málo, no já jsem říkala, že nebudu krutá, že jenom 2,5, ale žou. A ty ostatní 40x50 jsou za 2, ale žou. Ceně máte tam, takže kdybyste měl kdokoliv zájem, a i kdyby to bylo, že někdo by chtěl třeba jeden obraz, a byli na to třeba zájem si dva, lze dotisknout. To je výhoda digitálního umění. Jo, takže informace zde v kině, telefon a potom se spojíme. A kdyby vás to neoslovilo, tak já jsem ráda, já si to nechám doma v bytě a budu se kochat sama. No ano, jedeme do Prahy, máme další výstavu, jakmile to tady sundáme, tak vedle Karlova mostu v klubu Šatlava, to je literární a jazzový klub, tak 9. května tam mám vernisáž o 19. hodin. No tak tož dobré, tak běžte si dát něco ochutnat. A pochutnat. Miláčko, vy jste skvělý. Dáte? Pecka. Děkujem. Pavel Urban z Kladna, já se s tebe zblázním. Pojď. Dobrý den. Pojď, prosím tě. Ahoj. To je nádherný. Ahoj. Já tě miluju. Ahoj, Kájo. Ahoj. Vy jste úžasný, tak vemte místo, no. Ještě jednou to řekni, že to je pro mě. Ano, píseň pro Evu. Děkuju. Já jdu 6 dávry, v času se obléká, beru si kříž. Vybírám ten správy, byl bych svýmu srdci o kousek blíž. A můj kámoš říká mi pečlivě, vybírej, příteli můj. A
abys neprožil život, jenž nebude tvůj, abys netat. On řekl mi, tancuj, tancuj, dokud ti síly stačí. Ži, dokud je čas, dokud na hově zbývá ti poslední vás, takhle Bůh uzdává sám sebe pod nohama zem a nad hlavou a nebe. Tak ke mně promluvil Bůh a dodal ty fejku, dobře poslouchej. Dokud tu držíš hůl a moč, záři světa se přítrn toč. Dokud držíš se setle, tak zpívej a tancuj a zvy. Ale a mě už šeplej se, proč po tu života svýho si král. Dokud pod švý křízu táhneš dál, potom nemáš čas, aby se zbál, že na konci nebude královský vál. I když života uplyne půl, dokud stáváš čistý a rovnej stůl, dokud držíš svou vlastní hůl, pak nejsi žádnej hůl, ty pejku. A je to.